Dobře. Jdeme. Vole. Co, pojď vyspat tady, ne u něj. U draka? Děláš, ne? Jsi jindy měl dračí koule? Tak jo. Ne. Zmizdal! Jsem moc nějet, vole. Ty vole. Já myslím, že sežereš jenom ty koule. Nice, ty vole. No, nic tu není. Jako, taky starý chrám, že jo, tady jako, okej. Okay. Řeknu, no tak to je dost starý chrám. To byl kdysi dávno. To byl ještě Firkrák mladý. Tak, ale takový obyčejný meč, jo, čete. A bys potom musel najít na Vikině. Úplnej fucking nesmysl. Tohle dáte hráčům a prakticky končí hra. Kdybyste byli Game Mastery, prosím, nedělejte to. Karsomir. Oboruční meč plus 5, svatý mstitel. Karsomir je zbraň legend, možná nejmocnější čepel, jaká kdy byla na Férunu vykována. Přesto se říká, že její původ a historie je záměrně zapomínána, tak aby meč sám nezastínil důležitost bitev, které musí být vybojovány dnes. Je naplněn esencí všech příkladných vlastností a to též vyžaduje od každého paladina, který by jim chtěl vládnout. Zlo říší musí skutečně ustoupit, když je použita tato zbraň. Jeho kouzla dokáže zlomit jediným slovem a zbytku vytrvale odolávat. Karsomir má také zvláštní nechuť k silám zla a chaosu a taková stvoření se musí v boji s ním obávat dodatečného zranění. Takže si teď pojďme říct, co všechno tato velká fucking píčovina umí. Tak jenom jako starter, jenom tak jako, že si dáte před, jakoby, že si dáte jako předkrmíček, jo, než vám přinesou hlavní chod, čete, tak si dáte odolnost vůči magii. Normální věci, jako velký, dostala hustý, jako magický věci, mají třeba 5%, jo. Karsomir má 50%, ok, dobrý. Pak, 3x denně je možné tím daným jako oboručáčkem navíc seslat o rozptyl magii, abyste se tak jako nenudili. Pak zmateně zlým protivníkům udělí 5 bodů navíc zranění, jen tak jako navíc. A úplně největší nesmysl, jakože když už jako máte pocit, že to je jako horší bejt nemůže, tak tohle věta tu bych třeba smazal. Jako Game Master. Ruší kouzla, kdykoliv zasáhne protivníka, jo? Takže přijdete. Je to strašně OP, úplně nesmysl, jakože úplně mega OP. Takže vlastně jako sundáte z mága prakticky všechny buffy. Je to vlastně jako pistol. Master? Já bych jim ten meč dal. Ale dal bych, ne, ale dal bych tam prostě nějaký ale. No, prostě to by bylo dobrý. Kdykoliv ten meč použiješ a dáš úspěšný hit, tak si ty sám musíš hodit nějaký třeba roll na saving, že třeba když se netrefíš potom, nebo ti to prostě neprojde, tak dosiješ třeba fatigue, nebo je takový, něco takového, že to vysaje energii. Chápu. Jako chceš OP meč? Fajn, ale je to meč bastard v tom případě. Tak zabil si draka, neremce a přijmi odměnu, to já chápu, ale jako je to fakt strašně silný meč, jakože plus 5 dokonce je úplně jako jsme na úrovni 14, já si myslím, Alkalizáre, čau, dobrý večer, myslím si, že třeba tady ten match fakt jako odpovídá úrovni 20, si myslím, můj pick a jinak Game Master. A Lilarkol nás samozřejmě nebude opouštět, ten dáme Minsk. Kdy ten match dostane Sever, taky Sever už má ten match, ví. Tak, můžeme jít dál. Jahera má by the way follow. Děkuju. Tak jsi to zasloužil, že zabila, že jo? No. A víš, co je cool? Ne. Já vím, že jako tady máme takový ten mím, že to hrajeme poprvé, ale na to se tak strašně těším, že to řeknu už teď. Těch šupin bude fucking OP zbroj. Já vím, že ono. A tak půjdeme do toho, do Alt-Katli. A to si potom seberu pro sebe. No jasně, že jo. Tak pojď ty odsasy, jdeme. Já tady trošku to odanoval nad tím kartou. Chápu, právě. Opa jasný. Obou ruč. Tak. Obou ruč, jo, vole. Ne, tyba, to je fakt skvělá zbraň, ty jo.
Tak se prdeli, on to vtel s tom, jste ve dvojkách nebo až v tom DLCčku. Mm-hmm. Ale existuje i, myslím, že podobný one hand jack. Ne, to bylo. Aha. Ještě tady to se respawnil. Ty vole, kill to. No, to úplně nesmysl prostě. Teď už to je vlastně jako easy game. Jo, vole, já si myslím, že to klidně můžeme dát na hard, vole. Teď to jako skipnem vlastně, teď to jako hodně proprčíme, no. Ty vole, podívej se na to. Trošku to prokrájel, jsme v pohodě. Ne, já se budu teď jako stají úplně nad tím úplně... Orgazmicky mluvím a chychtám se tady jak malinký já si pamatuju, že můj kamarád právě sundal, když jsme byli malí, tak právě sundal tohle z toho draka jako první a spojnul mi to. Aha. A neměl paladina a chtěl to mít on a ne, aby to měl Keldorn, protože neměl rád Keldorna, stejně jako já. Tak to skončil tady normálně u Firkraga a začal to hrát od znova, kde si naroloval paladina jenom proto, aby to měl modern match. Okay. Zdravím tenka třešňáka, vemchodem. Ježiš, já bacha, bacha, mumie, potřebuji, abys mi Karsomber tady asistoval zprava, super, díky. Já třeba jako na jednu stranu nechápu, proč jako lidi nemají úplně rádi Keldorna. Já třeba jako spíš bych pochopil, že nemají rádi Anomena, protože to je fakt Anoimen. Protože ty máš rád paladiny, já třeba nemám rád paladiny, víš, že to je takhle jednoduchý vlastně, dost často. Okay. Ale paladinové jsou fajn. No. No. A shodneme se, že se neshodneme. Je, tebe, OK. Ne, dobrý už. Super, dobrý. Já si s váma pokecám, čete. Zatímco to tady Keldorn vykosí. Ale, hele, to je nějaký spell? Koule nezranitelnosti. Keldorn, že má nejhorší specializaci. OK. To je dílo názor. Ne, já třeba jako chápu tu zášť vůči paladinům, ale já jsem ti to jakoby vysvětloval. Jako já chápu třeba takový ty typický paladin nebo ty kavalíry, jo, ale když třeba vezmeš takový ty paladiny jako inkvizitory nebo lovce nemrtvých, to je trošku jiný kafe, že jo. Hmm. Ví, jakoby chápu tě, ale bacha na slovník, nedělám to kvůli Twitchi, ale dělám to kvůli sobě. Dá se říct, že třeba paladinové jsou na hovno. Jenom pozor na to, prosím. Děkuju. A tady jsou šípy. Tu si dám, tady bych zapomněl. Pojď sem zpátky. Jdu. A jsou tu nějaký drahokamy a prsteny ještě. Mně přijde, že jsou jako hrozně nechutně silný, proto asi. No jo, no. Ale proto jako, já vím jako, že hodně lidí, jako když jsem byl menší, si mi furt každý dělal prdel, že jako mám rád paladiny, jo, ale já jsem nikdy neměl rád takový ty typický paladiny, který třeba někde vydáš v dindíčku, že mají nablíštěný zbroje a jsem nejvyšší pták, helma nebo něco takovýhle, jo, prostě já měl rád takový ty... Já tak, když jsem jakoby první poznal Baldury před D&Dčkem, tak jsem vždycky jakoby měl ten pocit být něco jako Keldorn. Hrál si paladina i ve WoWku? Jo. Jasně. Ale nehrál jsem bublinovýho, toho jsem nehrál. Uh-huh. Já jo. Tak ty vole, tak mi nemáš co vyčítat, vole. Ne, já ti nic nevyčítám. Ne, já prostě jako vždycky jsem jako měl ten pocit jako být jako Keldorn, takový ten, ne úplně, ale něco mezi tím, no a potom přišel ten, ta fáze, kdy jsem jako řekl, hele, ty vole, lovec nemrtvejch, super věc, why not? A taky záleží, jak to zahraje, že jo. Jako neznamená, že jsi paladin, že musíš být prostě snobský, namachrovaný, arrogantní, smrt. A navíc v D&Dčku, toho paladina můžeš hrát klidně jako trošku jako sráče, protože tady tě bohužel omezuje to, že když něco uděláš špatně s paladinem, tak ti to sebere tu reputaci a pak se z tebe stane třeba padlej paladin. Což ve starých Baldurech znamená, že jsi úplně k ničemu. A bacha, spouzeník. Podle nových pravidel, když jsi padlej, tak získáš nový schopnost. Povím. Dobrý, easy.
Jo, musím se fakt vysypat, super. Super plný. Ale samozřejmě si pamatuju, když jsem byl hodně malej a vím, že jsem třeba jako chtěl hrát nějakýho trošku třeba zlejšího paladina. A nešlo to, protože neexistoval Blackguard, takže v Baldurech. Tak jsem si prostě udělal klerika válečníka, to je prostě paladin trošku na Red Bull. Co mít ten plášť? Plus 5 k obraně proti střelným, plus 1 k obraně proti ostatním. Plášť ochrany, jasně. Počet nábojů neznámý? 40 tam mám já. Okay. No, jakože popisku byl neznámý, víš? Jo. To je vždycky lepší, to je jako Game Master super, když dáš člověku něco hráči a on neví kolikrát to tam je. Se pak, počkej, co je to dělá přesně ten plášť? Možná ti to přečtu. Je to plus 5 k obraně proti střelným a plus 1 k obraně proti ostatním. To je dobrý plášť. Je dobrý, ale musíš si ho nasadit jasně před nějakou tuhou bitvou, podle mě. No. Tento plášť vytváří kouli energie, která chrání nositele před střelnými zbraněmi, také trochu zpomaluje ostatní zbraně. Chceš ho? Ale... Takže jakoby aktivně nemáš nic. Jestli jsem to dobře pochopil, tak si myslím, že ne. A že se ti to jako, že ti to ubírá steky s každým zásahem, si myslím teda. A nejsem si tím jistý. OK. Máš ho tam vyzkoušet, to sváně. Tady vidíte, jako jak to celou dobu napovídalo. Což mi přijde cool. Vidíte tady toho dráčka nenápadně sniknutýho čete. Ale tak on, to je jeho chrám celou dobu, jo? To byl jeho dom. Vím. Jenom trošku jakoby prozradím, koho by zajímalo něco víc, tak ať se to nejde sám, že tady ten chrám je ještě z dob, kdy tady byli normálně drakorozený doma, že jo? Půldraci. A jako služebníci jim sloužili ty, že jo? Lizard folkové. Především. Tu lankek. No. Ale to si samozřejmě každý musí potom najít sám, pokud by ho to zajímalo. Já si healnu, než tam dojdeme. Nenápadně 20-metrová socha, vlastně dvě. Jo, no, Eledians. Ale to bych možná bejt tebou dal. Možná Airi nebo Jahéře, tohle to byl Boston plášť. Já nevím, co má Jahéra. Mají posledníčkový v obě, víš, totiž bohužel. By the way, Jahéra má u sebe šípy. Já to vím, protože jsem už nikdy nic nikam nevešel, tak jsem od sebe dal šípy. Ok, no tak klidně jeden stack můžeš klidně dát ke mně. Pojďme to zatím tady dořešit ten quest a pojďme to rychle vysypat, hele. Já si jenom jako ještě dám jídlo a musím to, toho mluvím já, že jo, tohle, nebo ne? Jo. Ale Iltil, nebo jak se jmenuje, Iltil, mluvíš ty? To je moje, no. Jasně, tak pojď, miláčku. No, nemůžu uvěřit, že je po všem. Nikdy bych si to nepomyslela. Zachránil jsi mě. A ještě jsi zničil Firkrága. To je tak ohromující. Přišel jsi hned, a to bez zavolání, myslím. Impozantní bitva, kterou si budou lidé pamatovat věky. Děkuji ti. Přijde všechno? Ano. Počkej, já chci prachy. To už jsem ti říkala. Ach jo, dám, okay. Dám ti takovou radu. Kde máš tátu? Do zadku, promluv si s fotrem. No ne, kurva. Kde je Minska, pod tebou. Jsi slepej? Jsem, ty vole. No jo, teď je 6 pívek, vlastně promiň. Pil, že jo? Jo, pardon, vím, že smrdím, už mi to říkal prvkrát, díky. Nyní se již konečně mohu volně nadechnout a věru mám proč děkovat. Monstrum je pryč a vláda věcí mých v mé zemi se opět ke mně vrátila. Nevím, proč mluvím jako princezna se zlatou hvězdou na čele, ale to vůbec nevadí. Ti, kteří padli, vašimi meči z vůle draka jsou pomstěni. Děkuji vám z celého srdce.
Byl jsi a zůstaneš hrdinou, cizinče. A mimochodem, tu máte zkušenosti. Rozdávám. Děkuji ti z celého srdce, to už jsem sice říkal, ale znova to říkám. A v případě, že ještě někdy zavítáš do tohoto bohy zapomenutého koutu, nezdráhej se a využij mého skromného pohostinství. Mm-hmm. Dobře. To jsou hodně hustý expy. Mm-hmm. Můžu ti položit nějakou otázku? Zajisté, jakoukoliv informaci ti mohu poskytnout, rád poskytnu. Hledám svou dobrou přítelkyni, která je rukou mým zahalných zkouzelníků. Co o nich můžeš říct? My všichni víme o zahalných kouzelnicích jen velmi, velmi málo. Jsou mocnou a tajemnou skupinou pracující do prdele, kurva, piča, s dobrozdáním Amské rady. Předpokládám, že jsem ti neřekl nic nového, jestli budeš v míru požadovat její propuštění, pochybuji, že ti v míru vydají. Budeš muset začít jednat proti ním. Jediné, co ti můžu poradit, je to, aby se spojil s jinou mocnou organizací. Nevím, proč to píšu se sil, ale to nevadí. Tady v Amnu, ale kdo by to měl být, to opravdu nevím. Ale toho doporučení je opravdu všechno, co pro tebe mohu udělat v této věci. Odpust, vím, že jsem ti asi neřekl nic úplně nového. Nevíš? Cenzura. Co? Petře Kingu, čau čau. Vůbec ho nevnímejte, spíte, vaše blbost, čete. Nevíš něco o kouzelníkovi jménem Ironicus? Ne, promiň, ale to jméno mi nezní povědomě. Je to jeden ze zahalených? Odpust, ale s tímhle ti asi nepomůžu. Dobře, děkuju. Přijmi tedy mé požehnání, bezpečnou cestu, přátelé. A dingli jsme. Já? Dá se spolu. Follow. Tak. Najdi pasti, asi si zvednu. Co jak na co? Prostě dáš normálně emotikon cenzura? Jo, emotikon cenzura, no. A nebo vykřičník cenzura. Oboje dvě se počítá. Nebo napiš dvojtečka cenz a tam ti vyjde ten emotikon. Když máš saba, tak by ti tam měl najet jako první. Teď jsme ho zabili, Bujabezo, Firkraga, easy, na první pokus. Platíte pokutu jeden kredit za porušení slovního morálního statutu. Ale toto trvalo, čete. No, nebo ještě pro Ikalio máte 5 minut. Tam, kde máš chat, tak vlastně vpravo máš takový dva znaky. Ten víc vlevo je pro byty a ten vpravo úplně tam máš jakýho smajlíka, tak tam můžeš jakoby dávat ty emotikony a jako první nahoře by měl být z danýho chatu, kde seš. Můžeme jít? Já to ještě vylečím. Počkej. Ne, to jsi důtev. Dobrý. It is about the time. No, pohoda. Takže. No, ty už máš hitpointu, já jsem ti dal dva velký healy a ono to nic s tebou neudělalo. OK. To jsem se trošku přepočítal, ale to nevadí. Přitlač. Na co, chtěl bych jen zdůraznit, 224x5 minut to už je hodně minut. Cenzuru už nedávám, počkám si na léto, ať se tu u toho potí. No, vím, no, měl bych vymyslet něco, kdy to budu sundávat. Máte pravdu, čete, máte pravdu. Tak jo, uložím to. No. A... Jdem se vysypat, přesně, no. Tu helmu nevím, co s ní, no, s tou pohřební maskou. To zkusíme prodat. No. Třeba, aby si šel ke mně trošku, když díky. Vukinina promenáda. 18,67 hodin je to. Ty vole, OK. Ty ve jeden den jsme šli. A ani do nás nenapadl, to jsem čekal, že dostaneme já, přes já prstíky. Já myslím, že ani nikdo po nás nechce jít. Ale nechceš nejdřív jít vykovat tu zbroj, než tam půjdem? Je to asi jedno, ne? Pojďme nejdřív to prodat a pak tam. Okay. Já přemýšlím, co všechno ale teda, ale... Ale do kolika to dneska tak vidíš?
Hele, já jsem docela dost unavený, takže bych to viděl nějak normálně právě jako, no jo, chápu, proč se ptáš, no. Existuje nějaký menší quest, který bychom si tady mohli dát ještě? Jako třeba na půl hoďky na hoďku, nebo ne? Myslím si, že ne. Jako můžeme začít ten quest, co máme Animal Trouble in Trade Meat. Jo, ale to je zase trhov, viď? Jo. Okej. Jo, ty jdeš vlastně, ty to jdeš prodávat, já ti to pak teda dám, okej, okay, já se aspoň počítám. No tak, Jahelek může tam prodávat, že jo? Jo, vlastně, no jo, vlastně má. Máme klerika, Bujabezo, teď máme dva kleriky, teď máme. Máme Jaheru a máme Eri. Jahera je druid, ale... Jo, promiň, vlastně, no jo, ale tak Eri. Žiriš Baldur's Gate, jel si někdy hru Inquisitor do... Od českých Cinemax nehrál Petře Kingu. Vůbec to ani dokonce neznám, čověče. Hele, ta helma nejde prodat, ta pohřební maska tak, vůbec. Čověče. Taky tady asi zahoď, protože ono to tady zůstává, vidíš? Jakože na zemi. Nikdo na to nechce hrabat. No, všichni se toho bojí. What the fuck is this? Děkuju. Mrknu na to, ale určitě tady hrát nebudu, protože mám bohužel spousty věcí, co potřebuju dohrát, takže... Já si prodám všechny ty lektvary a stejně moc je nepoužíváme, je tady jenom steku jak blbec. Tak. Identifikuji ještě tohle. Co dělá roh, jo? Má jedno použití. Roh dunění. Zatímco spousty inženýrů strávilo čas vylepšování dobývacích zbraní, Julius Bagar svou inspiraci nacházel v tlustých knihách o magii. V nich také našel pradávné detailní popisy, jak vyrábět, ovládat a používat zvukové vlny. Roh dunění byl jeho prvním a posledním pokusem, ve kterém převedl své teoretické znalosti magie do praktické technologie. Jeho učení zatroubil na roh, který mířil přímo na Julia, jenž trval na praktické zkoušce. Výsledná narazová vlna, která vyšla z rohu, nejdříve ubohého Julia omráčil a poté roztrhala na části. OK. Speciální vlastnosti jednou denně. Sonická vlna, kdokoliv v dosahu, utrpí zranění 1 až 20 životů a je omráčena dvě kola. Záchrana proti paralýze, poloviční zranění. Ty pičo, to je taky strašně silný, OK. Tak to si beru. Ber. To je totální nesmysl teda. Vezmu si to já, protože já často střílím, takže mě to vlastně jako... A... ani jednu z těch zbrojí Franci nepotřebujeme. Dobrou noc, Michale. Rokre, a děkuji moc, že jsi tady pobyl. Ne. Ani jednu. Tak, jo, tak já prodávám. Tak jo. Ne, špatně. Jinak chceš jít na do toho trhova nebo ještě ne? Nevím upřímně. Což jako jiný quest tady aktivní nemáme, že? Nemáme, jo? Ty jo, jsme dobrý? Pustý. Nemáme, no. Máme tady vlastně... Dohrajeme i Baldur's Gate? Setkání s tou valeněnou paní, ale to už jsme trošku asi škrty, protože jsme pozabili do supírů. Aha. Potom vlastně ty peníze pro toho Galena Baileyho. Mhm. Máme tady vlastně Animal Trouble in ten Trade Meat, anebo ten výraz něco. Jasně. Tvoje streamy jsou neskutečná pohoda a zábava, díky moc. Já děkuju za kompliment, Michale. Moc si toho vážím. Ano, vlastně jako... Někdo se mnou možná jako nebude souhlasit, ale pro mě jako ty vedlejší questy v Baldurech moc potom už zajímavý jakoby nebyly ve dvojkách. Jako ty vedlejší, co se jako týče těch hodně zajímavý, jsme jako docela už jako dost vyřešili. Jo, ale já bych zkusil ještě když tak další, jestli to nebude vadit, nebo to se pak dohodneme, ale že... Nevadí, klidně můžem, nevadí. A ještě knížky bych tak nějaký přečet, protože jsem slíbil, že to budeme číst a vlastně jsme dlouho nečetli. Ale mě to vůbec mi to nevadí, jestli po nějaký vedlejšáky, vůbec mi to nevadí. Tak to už ti říkám rovnou, se jenom musíme domlouvat, že jo? Super.
Jestli víš, jaký a kde? Ale ten trade meet třeba jakoby není hlavní úkol, že jo? Animal trouble in trade meet není hlavní úkol, to je jeden z větších vedlejších úkolů třeba. Jasně. Takže jako, jak se rozhodneš, jestli tam jako chceš jít? Nakousnout to? Já teď prodávám drahokamy a hrozně si to užívám, protože to prodávám po jednom jako totální idiot. A máme, a máme strašně peněz, ale jako nechutně peněz. Máme, no. Já se měli bychom investovat do Bitcoinu. Nechceme koupit tady od nějaký ty ženský, ale nevím, která to bylo. Bychom, tenhle ten obchodník se nějak jako znova restartuje, ne? Jakože on podle mě po nějakým kepu, teď nevím, jestli dobrodružný, myslím si, že jo, že to je dějovej totiž kep a ne levelovej. Myslím si, že s Imowen pak tam jsou nový věci, ne? Jestli se napletu a do té doby vlastně myslím, ne. Myslím, že ano, ale... Wow. Takže tady? Chceme něco koupit u tý ženský? A jestli tam něco zábavného, tak klidně. No, tak máte třeba plátová zbroj Baldurana. Já se tam pak musím podívat. Mně přišlo, že ty největší pecky už máme pryč, ale jestli ne, tak klidně si řekni. Tohle prodáme. Tohle prodáme. Tohle prodáme. Prosím tě, RPčko bez spoileru, děkujem. Já jsem na to schválně neodpovídal, říkal jsem to i při pauze, že já vím, co nás čeká na mine. A respektuju Lacu, že to hraje poprvé, takže prostě hraju jakoby blbýho. Tak to prodám. Taky prodám. Ne, to jsem měl blbě. O, to nevadí. Dobře. A ještě jsem něco chtěl, zapomněl jsem co, jo. Jahaira nemá mít šípy. Já ti hodím plus jedničkový Minskovi, jo? Nějakých pár. Zbytečně zavazí. No, já tady přemýšlím na tou platovou zbroj Baldurana, víš? No, jako jestli chceš, tak si vem, mám spoustu prachů. Ne, pen. Tak tady jde o to, že ona má maximální životy plus 4. Charisma plus 1, což je to jako ne. Ale obranné číslo minus 1, minus 5 proti sečným zbraním, minus 4 proti bodným a střelným. Chápu. Což by bylo pro Keldorna asi docela dobrý, ale... Ale nejdřív, než bych to koupil, tak bych když tak to uložil, jestli to vůbec může nosit. Jasně, tak mi chvíličku mi vydrž. My jsme nevěděli jen tak prachy. Tak. Tak, teď tady mám spousty teda těch blbostí, to vyházím. Tak. Co je tohle? Pramen vlasů Jahairi, to už asi nepotřebuju, ne? Nebo jo? Snad ne, já to zahodím sem. Můžeš to zkusit, že jo? Tak. Spousty šípů. Ty vole, ten bag of holding by se tak hodil. Tak hodil, čete. Tady jsou, já už to vidím. Tak si tady aspoň... To jsem nechtěl. Hop. Jak je to s těmi byty, Franci, prosím? Jak je používat? A co vás podporuje více? Se ptá Ikali. To si musíš koupit. No, je to tak, musíš se koupit za peníze. A pokud jako chceš vědět, co podporuje streama víc, tak je to jakoby přímo donate peněžní. Jo, to je dole pod jenom takový button. No. A protože tam vlastně mi to odečítá jenom z jedné transakce peníze. Takže teď to není prosím bait, jenom to vysvětluju, ale vlastně jako, když mi třeba někdo dá 50 korun, což myslím minimum, tak z toho jde PayPalu asi 20, myslím, no 15, takže to vlastně jako je málo. A čím je to vlastně jako větší částka, tak vlastně pak je už směšný to, co mi PayPal sebere. A u Sabu je to, že půlku si bere Twitch a půlku dostanu já, u týru jedničky, u týru dvojky a trojky těch Sabů, to je trošku lepší v můj prospěch. A byty, člověče, ani nevím, Franci. To je, myslím, normálně 100 bytů je doláč prostě pro mě a basta, ne?
No, takhle jednoduchý. Já se v bytek moc nevyznám. Já ne vůbec. Ale hodíš mi ještě tak ten safe, ať by to ještě nevyplit on skoro 50 tisíc. Jdu na to. Button, myslím, Ikali pode mnou takové jako čtvere, zde napsáno dýško, jestli se napadá. Když si scrollneš pod streamem, víš? Já nevím, jestli jsi na mobilu nebo na kompu, ale každopádně, jakoby, když jakoby sedeš pod stream, tak tam by to mělo být. Ale děkuju, Ikali, i tak, jakože... Jak říkala, co, jako není to bait, je to jenom vysvětlování. Jo, jo, fakt, jo. Můžeš, je to uložený, hele. Díky. Hergot, já jsem probul se Zugurem. Ta má spely? Ne, ta nemá, jo. Ta má ty special, jo, ta má ty special, jo, ta má ty special. Ej, to je strašná rána, tyve. Ze Zugurgem, co má nějakou průměrnou charizmu, bych zaplatil 49 táců a s Keldornem zaplatím 42 650. Okay. Ale jako, je tady ještě jedna dobrá helma, co stojí 25 000 a ta dává chrání před kritickými zásahy, bonus k obraně a jednou denně se sílá kouzlo dvojník a trvá to 16 kol. Tu helmu jsem dost často kupoval a potom jsem Kastra. To vydával Minskovi. No takhle, aha, ok. No máš dva střelce, že jo? Chápu. A by the way, poslední tohleto. Tuto helmici nosil záhadný válečník jménem Bailor. Tento válečník byl zničen, když pomáhal stvoření známému jako Bezejmený. Já se ale nepamatuju, to je na tom to nejhorší. Už víme, odkud to Laca vykrát. Jo. Lol. Je spoustu věcí, okay. Tak Skeldorna je teď úplný úbrřízek. Má charisma 19. Bude chodit dopředu a hotovo. A minus 5. Bez ničeho jen tak. Wow, ty vole. Tak můžeme aspoň ještě něco prodat. Prodáme mu tý paní rovno, když už tady u ní stojím. OK. Hele, a... jestli se nebudeš zlobit, tak já bych dneska došel do Trhova a tam to ukončil, protože jsem hodně unavený a zítra mám streamovat o 10. Ještě šel pro ten armor. Stopro. Se nebudeš zlobit. Ne, vůbec. A klidně to můžeme ukončit dřív, není problém. No. Ať tady... Já tě naprosto chápu. A navíc jako když ještě zítra streamuješ o 10, že jo? No, což znamená se probudit minimálně v 9. Já bych ještě měl teda udělat nějaký jako maily a takovýhle věci, takže asi budu stávat ještě trošku dříve. Pojď nahoru, když tak. A, promiň, jasně. No, ty Keldor. Že jako, řekl bych, že další jako nějaký cíl, na co ušetřit, je ty peníze pro toho zloděje. A peníze pro tu helmu, co bychom potom mohli dát buď nějakýmu kástrovi, aby jsme měli dva kástry, anebo Minsky, aby jsme měli... Co dělá ta zbroj pro zloděje? Ta dělá, že mi svišuje docela dobře staty, že jo, jestli se napletu, ne? Jaká zbroj? Tam je ještě zbroj pro zloděje, taková ta suprová, ne? Shadow... Jsem nekoukal, bohužel. Jo, myslím, že tam něco takového. To už mám? To je možná tato už. Myslím, že ji máš dokonce už. Já mám tam ještě jiná, která zvyšuje ještě víc jako staty, ale to nevadí. Takže to je, jestli se nepletu, přístavní čtyři, víš? Přístav, ano. Ty klikáš nakonec. Já vím. A my musíme a prosím do Cromwellova domu. Dumeček! Ano. No prosím. A on za to bude chtít nějaký peňážky, že jo? No tak dobře, no. Jako? Bandite. Tak ok, hoši. Vole, kluci, jako vidíte, jak vypadáme? Jako nemáte dobrý. Okay. Dobrý rýt na lidi. No. Jako přiznávám, že škoda. Ten fight s tím Firkrágem byl fakt fucking easy, no. Jo. Ale jako... To ten proti tomu zelenému byl mnohem těžší, že jo? Tam jsme se s tím fakt srali jako dlouho. No, protože jsme neměli jsme žádný rage, neměli jsme ještě pořádně spely, že jo? Ten zlom kouzla, nebo jak se to jmenuje, to moje. To vím, že taky, než jsem se naučil to využívat a pochopil, než jsem pochopil, že tohle, taky to mám třikrát, že jo? Zlom je jakoby hrozně super kouzlo.
Já tak mi to dlouho trvalo. A to je to, že když jsem to jednou hrál za normálního fightera Berserkra, tak Firkrák lehnul ještě rychleji, než jsme to dali my. Jasně. Tak a to je tady ten pán, dobrý. Jo. Dobrý den. Čteš to ty, nebo ne? No klidně. Přeji ti hodně zdaru, příteli. Jsem rád, že tě zase vidím. V mé kovárně potřebuješ ty, co? A mám něco, z čeho bys mi mohl vytvořit nějaký magický předmět? To nemohu jen tak říct. Nech tě podívat se do tvých věcí. Za minutku si budu 100% jistý. A co je tohle? Nějaký šupiny ze stvory, že jo? Ohoho, šupiny z červeného draka, si puple, stvůry strašného ohně. Jestli nice. Chceš, tak ti z nich, příteli, můžu vytvořit brnění, máš zájem? A co to obnáší? No, dvě věci, příteli. Bude ti to stát 5000 zlatých okay. za tu ošklivou věc na P a navíc tu se mnou zůstaneš jeden celý den a pomůžeš mi s chodem kovárny. Tak, fajn, jdem na to. Jak chceš. S takovou P musíme začít i hned. Nemá smysl plýtvat časem, nejlepší bude, když se do toho pustíme. Teď tam bude taková ta animace. Vidíš ty epický savey na P? Jo, jsi dobrý, no. Ten první byl hodně hustý, jsem taky koukal. To je super, tyjo. A den utekl jako voda. Tak, tady to je, příteli. Užij to dobře. Když najdeš něco dalšího zajímavého, víš, na koho se obrátit, že? A jasně. A už jde, třeba už jsem dorazil až nakonec, co? Je to tak, za chvilku končíme, protože já jsem dneska jako extrémně unavený i společensky. Takže jo, a kouknu se na záznam, doporučuju potom se koukat, to budeme totiž všechno to postupně předáváme na YouTube-ko, šejde, tak když tak doporučuju i tam, budeme to tam dávat po půl hodinkách. Přešti, co to je za brnění lidem? No na to, šupiny červeného draka. Zbroj ze šupin draka je váhově lehká, silná a odolná na oheň. Díky těmto vlastnostem je velmi vyhledávaná, ale nalezení a samotné zabití mocného starobylého draka je téměř nemožné, dobře. Obvykle je snažší nalezení existující zbroje, jako je tato. Nicméně by měl být člověk opatrný, pokud se v ní dostane do blízkosti draků, obzvláště červených. No a má odolnost vůči ohni pade, což je mazec, a obranné číslo -1. Protože a ještě to není pluskovka, jestli se nepletu, že jo, takže tím pádem ještě můžeš mít, no. Může to stekovat i s těma prstínkama. Já mám temnou zbroj +3 a ta dává plus 20% odolnost vůči ohni a obrně číslo 2. To je úplně nic oproti tomu. Úplně ty to ale nemůžeš mít teda, minimálně mi to ukazuje Zugurk. Hoď by to tam. Nebo, nevím, byl jsi začerněný, tak uvidíme. Okay. To je plátovka. A to když tak to můžu mít já jako Jahaira, že jo? Nebo ty jako ten, jako Keldorn. Teoreticky. I'm waiting. Co má Keldorn za no, ten má tu Baldurinovu, že jo? Jo. A já mám teda, no, full plate +1. Tak buď to můžeš dodat Keldornovi a Keldorn mi může dát Baldurovu. Baldur, já ti dám to ohnivo. Okay. Paráda. A tohoto teoreticky pak můžeme teda prodat rovnou, což já teda hodím Kaldornovi. Proč jsi měl furt jakoby tendence to, že to je ta... Kejlová nebo šupinatá zbroj. Každopádně Jahrada jeho... vypadá úplně sexy. Jo, šupiny stínovýho má Minsk. Jo, vypadá skvěle, už to kouča. Ty vole, umí, koukejte, a umí normálně moonwalk. Billie Jean, Tak, snad nepůjde na plastiku, doufám. Dobrý, můžeme. Uši.
Tak jo, no a dojdeme do Trhova. A tam to upneme. A tam to dneska zapíchneme čete. Se s vámi pak rozloučím a zítra jsem to totiž pro vás zase od 10 jako náhrada za středu. Včera jsem tady totiž měl bejt, ale měli jsme takzvanou explikačku, kdy se řešili scénáře, jako dramaturg jsem tam musel bejt. Je vždycky jako vlastně 7-8 hodin, co to jenom v kuse řešíte. Takže jsem nemohl tady být. Tak vám to vynahradím zítra. S laskavým dovolením mé ženy. To stačí napsat Boja Bezo Francovi, normálně jako zavináč Franz Kovera, jsem si to uměl dřív. A já to balím už teď, zítra budu prokrastinovat. OK, si já, anybody. Já nebudu doma, já tady přespávám dneska. Ale vlastně tě Boja Bezo Korgana by Pejtovo vyhodil, jestli nechceš mi potom nějaký problémy. Jo no. Korgan s Keldornem My jsme ho taky vyhodili, Korgana. Jako ultimátně. Už problémy dělat nebude. Korgana bych už je vyhodil. Jsou tam lepší lidi. Takže děkujeme, Vektorko. No jo, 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 jo. Je to zlato, moje žena. Trhov. A, tak ne. Ty vole, jak to úplně vyprulo. Dobrý. Je úplně hrozný tohle. Jako kluci, zjišťujte si o nás něco. Napadejte jako bezbraný, ale... Karjori! Je fakt hustá, ty vole, v té červený zbroji. A je like s tím štítem, ty vole. Super. Štítem tam mečok chybí, no. Jo, je to fakt super. Je to super. A pak to bude... Je, tady ještě divoký les dole. OK, tam jsme nebyli strážcovat prs. Nice. Strážcovat prs je... DLC. Tak jdeme. Dobře. Tasi? Jo. Stát? Trhov není pro návštěvníky bezpečný, leda, že byste zde měli nějakou P. Cizinci. Ale předpokládám, že se vrátíte, odkud jste přišli. Ale já zde mám P. Už jsme slyšeli o těch zvířecích útocích a proto jsme byli požádáni o pomoc. A pomoci vítaná úmluva, i když nevím, jestli nám budete moci ještě pomoct. Bojujeme proti samotné přírodě, která se zde zbouřila, bohužel. Aha. A pokud tady myslíte vážně, vstupte do města, jste vítáni. Jděte a vyjedete prvního kupce, jmenuje se Lord Logan Copyrta. Ten vám jistě řekne více než já. OK. Ale dej si prosím pozor, cizinče. Měšťané jsou stále podezřívaví k cizincům. Není divu, že jo? Obvinění druhý za to celý neštěstí a v každém cizinci vidí špiona. A vy máte asi druhé sebou, že? Ne, vůbec nemáme. Mm-mm. Ale ta paní právě... Ne, to se vám jenom zdá. Ne, to je iluze. To ona dělá jenom jako, aby, jako legrace. OK. To je kouzelník. David Copperfield je její táta. Dobře, no, takže asi chápete, že já osobně asi už nějaký názor na vás asi jako mám, ale potřebujeme samozřejmě každou, koukám na vás paní, každou pomoc, protože vás vítám v hlavě. Aha. OK. Hele, já si dokonce myslím, Franci. Ano. Oh, shit. Já si myslím, že tohle jsem nehrál. Já jsem si jistý, že jsem nikdy v Trhově nebyl. V tom případě si ani nemohli neporazit toho nejtěžšího liče ve hře, no? Aha.
Super. A pšt, a už nic a to. A tady třeba krypta. Wow. Tak to se těším strašně. Takže toho je hodně. To je dobře, to je dobře. To projdeme normálně dům od domu, to tady prohledáme, jo? Vlastně? Trhov. Myslím, že jsem sem přišel a přišlo mi to nějaký těžký a pak jsem se na to vysral. Děkuju mockrát. Jsem koukal. Jo, jo, jo. Tak to tam, tam budou mít prachy. Děkuju moc, Torlife, za 100 bitů. A ne, ne, nespojovat, Ivanko, nespojovat, nespojovat. Tak jo, tak já to tady uložím. Ale taky, a... my o ní víme, to je ta Mazy. Jo, jasně, jasně, jo, jo, jo. Ta nám přece řekla, že máme přijít do trhova, když pravda, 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 pravda. Strás to děkuju. Ale bez spoilerů. Bez spoilerů, no. Máš tam nějaký, to by tam zůstal, nebo to je záměrně, Franci, víš, že tam máš nějaký efekt ještě? Na svým kráku? Jo. Mhm, ještě myslím, že...